Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dneska je mým hostem Michal Kuzněcov. A Michal je privátní finanční konzultant, finanční youtuber, majitel konzultantské společnosti. Michale, vítám vás tady. Dobrý den, Adame, taky vás vítám a děkuji moc za pozvání. Já bych se chtěl na úvod pobavit o koronakrizi a o tom, že vy jste dával na LinkedIn docela zajímavé video, které máte taky na YouTube. A to se týká výjimečného stavu a dotazníku, který jste připravil, kde jste vyhodnocoval průzkum. A mě by zajímalo teda, jak, k čemu jste došli, jak jsou na to Češi vlastně připraveni na nějakou finanční krizi. Tak přiznám se, že to dost korespondovalo s nějakými, když to řeknu, celostátními výzkumy, kde se ukazuje, že Češi ne všichni jsou na to připraveni a ne dostatečně. A byly tam nějaké jako alarmující věci, což mě docela šokovalo, že nějakých 10% lidí by dokázalo vydržet vlastně jenom měsíc se svými rezervami, což si myslím, že je jako hodně malá částka. A když to, jestli to řeknu dobře, jak si to pamatuji, ty nějaké celostátní průzkumy ukazovaly, že více jak 50 lidí vlastně nevydrží 2 až 3 měsíce, což mně připadne, že taky jako hodně jako nedostatečné. A vlastně tahle krize nám jako doslova ukázala tu odpověď, jako proč mít rezervy. Že hodně lidí řeší, proč mít rezervy, a přitom já si myslím, že jako se nad tím ani nemusíme zamýšlet, že ta, ono nám to jako ukázalo dost drsně, proč ty rezervy by lidé měli mít. Ono je to i v autě, když někde cestujeme, tak tam máme to světýlko, že se dostáváme do teritoria vlastně nějaké rezervy v té nádrži. A taky jako nevidíme každé druhé auto zastavit u dálnice, že mu došel benzín, nafta a člověk musí s kanistrem putovat rychle na benzinku. Ale jak je to možné, že u auta to takhle jsme schopni zvládat, ale co se týká financí, tak prostě lidi to zvládat schopni nejsou. To je dobrý příměr. Já si myslím, že je to pořád o nějaké jako zvyklosti, no, ať už jak ti lidé uvažují, nebo jaké zvyky si nesou třeba v rámci rodině nebo v rámci nějakého takového finančního vzdělávání. Samozřejmě velký vliv na to má, že je jako nedostatečně vedená, nebo když to řeknu, učena finanční gramotnost v rámci jako škol, ať už základních nebo středních. Nedávno jsem měl rozhovor s člověkem, který mě říkal, že vlastně on jako kdyby umělecky založený člověk a že bojoval dost jako s daněmi a s přiznáními sociálním zdravotními, že vlastně nikdo mu to neukazoval, když začne být ten umělec, ať už řeknu herec nebo zpěvák, a přitom všichni vlastně tito herci, zpěváci a podobně jsou vlastně živnostníci a nikdo je na to nepřipraví. Samozřejmě ani ta umělecká škola, že ta ta se zaměřuje na ty talenty, které naopak ty lidi živí. Takže já si myslím, že také hodně lidí si zvyklo na ten blahobyt, který byl v posledních 10 let, že se opravdu dařilo a lidé byli zvyklí utrácet, mohli si vybírat zaměstnání a i zapomněli možná i tvořit nějaké finanční rezervy, protože věděli, že prostě nemají problém si ty peníze vydělat, takže jim vždycky přijdou, no a najednou samozřejmě krize se opakují, ale lidi už zapomněli na nějakou hypoteční krizi, což je škoda, ale tady máme prostě ten přesný dopad a já si myslím, že na jednu stranu to může být dobře, že hodně lidí se z toho může poučit, ale otázka je, zda se opravdu poučí. A vy jste už prováděl tuto činnost, kterou provádíte teďka v minulé finanční krizi? Myslíte tady tento výzkum? Ne, myslím teďka, jestli jste se zabýval taky finančním poradenstvím v té době, rok 2008-2009. To jsem přímo jako na rovinu úplně začínal, takže já jsem to až tak jako nevnímal, věděl jsem, že nějaká jako krize je, ale mě bylo tenkrát 19, 20 let,
Takže jako na rovinu moje zkušenosti byly minimální. Spíš jsem se doslova jako učil podnikat a vnímat ten svět, jak funguje ty asociace v rámci ekonomie. A samozřejmě v té době jsem ještě jako žil na rovinu rodičů, takže pro mě to byl jako minimální dopad. Takže ta zkušenost byla jenom, bych řekl, hodně povrchní a spíš jsem to sledoval jako zdáleně a naopak jsem se spíš z toho učil až během té doby, kdy jsem tu činnost dělal jako více, co řeknu, více naplno. Takže mě na rovinu tenkrát ještě nezasáhla, že bych ji řešil já osobně. Jakým způsobem by se člověk měl připravit na něco takového, na nějakou finanční krizi? Teď dejme tomu, že pandemie pomine, už se nevrátí zpátky, zase budeme mít za sebou další 2 roky šíleného růstu ekonomiky třeba. Vše bude jednak vracet, by bylo fajn. Jednak vracet do normálu, potom zase to poletí nahoru. A kolik měl třeba člověk v té době odkládat, když se vlastně daří, všecko je super, aby se vlastně zajistil na nějakou krizi? Tak určitě je takové jako zlaté pravidlo dávat si 10% bokem, ale na nějaký jako dlouhodobý účel, typu, když to přeženu třeba až na důchod, nebo na nějaké peníze, co nebudete potřebovat více jak 5, 10 a více let. A nějakých 20% by bylo fajn si dávat bokem na tu rezervu finanční, dokud ji člověk nenaplní. Já osobně jsem třeba s klienty řešil, že finanční rezerva by měla mít 3, maximálně 6 měsíců. Na základě téhle krize jsem to dost jako přehodnotil, že jsem si uvědomil, že by ta krize měla, pardon, rezerva měla mít alespoň těch 6 měsíců. Protože člověk opravdu neví, co se může dít. Mnoho lidí třeba ani o práci nepřišlo, přišli na home office, ale někteří lidi nemohli vykonávat činnost, anebo někteří živnostníci ani nemohli vlastně vykonávat svoje povolání. Tím pádem, pokud jste úplně bez příjmu, tak si myslím, že ty 3 měsíce jsou ještě málo. No a pokud nám to pořád ovlivňuje i ten běžný život, tak sice máte 3 měsíce na náklady, ale jak byste říkal ten dobrý příklad s tím autem, tak co se stane, když máte 3 měsíce na náklady a během těch 3 měsíců se vám nakonec třeba i pokazí auto. Potřebujete vlastně další finanční prostředky. Takže ideálně si myslím, že těch 6 měsíců je dostatečná rezerva na to, aby člověk dokázal takovou krizi přejít, anebo pokud by přišel o zaměstnání, tak aby dokázal opravdu přežít a nemusel šahat do těch rezerv, které jsou třeba někde zainvestované na delší dobu a nevybíral je například, když se řeknu, se ztrátou v případě takhle velkého propadu, jako byl teď. Co se týká té rezervy, dejme tomu 6měsíční, tak je to ideální případ, aspoň 6 měsíců, ale o jakou rezervu vlastně jde, co by vlastně ty rezervy měly pokryt? Jde o příjmy, teda jde o náklady, které jsou důležité pouze k přežití, anebo jde o to, aby člověk dokázal financovat svůj životní styl, který má do. To je dobrá podotázka. Dřív bych vám řekl, že stačí na přežití a myslím si, že určitě je lepší, aby to bylo i, aby si člověk udržel svůj životní standard. Protože právě pokud přijde něco takového, co člověk nečeká, není to určitě jako příjemné z nějakého psychického hlediska. A pokud by člověk se měl dostat do těch jako úzkostlivých stavů, že dobře, mám peníze pouze na přežití a nemůžu dělat nic jinakšího, tak jak v pozovkách lépe zvládáte tu situaci, pokud jste víc v pohodě nebo míň, nebo jak si dokážete vybrat lepší povolání, pokud byste o něj přišel. Takže samozřejmě je lepší, když ten člověk má i na ten celkový svůj životní standard, aby byl hlavně psychicky v pohodě, pak dokáže dělat i lepší finanční rozhodnutí. Když pracujete teda s lidmi a s jejich investicemi, tak myslíte, že je důležité dbát hlavně na ty výdaje, anebo spíše se zaměřovat na to, aby člověk vydělával víc peněz? To je otázka, co ten daný člověk dělá. Pokud je zaměstnaný a má fixně daný příjem a ví, že ho nedokáže až tak dobře ovlivnit, tak určitě by měl více řešit svoje výdaje. Nějakým způsobem si je hlídat, popřípadě snižovat a aby mu nenarůstaly. Ale pokud má možnost vydělat více, pokud je živnostník nebo podnikatel, tak samozřejmě vždy je lepší se zaměřovat na své příjmy a navyšovat je, nebo
hledat tu cestu, jak je navýšit a jakým způsobem expandovat. Takže tady je důležité se zamyslet nad kým bych, s kým bych to zrovna řešila, jaký je ten, jaký je člověk v té dané pozici. Když pracujete a děláte privátní finanční konzultace, tak sledujete, že nějaký typ lidí více inklinuje k tomu, aby spořili, a nějaký typ lidí prostě je takový více bohemský, riskantní a tomu je inklinuje. Dá se to třeba takhle nějak specifikovat podle povahy člověka? Myslím si, že jako paušalizovat se to úplně nedá, ale určitě záleží na povaze člověka, ale musím říct, že jako dobrou zkušenost mám, když to vezmu vesměs s ajťáky, s lidmi, kteří prostě programují nebo jsou v těch velkých korporacích, ať řeknu IBM, Red Hat a podobně, tak ti jsou takový hodně disciplinovaní a opravdu se jim daří dobře šetřit a investovat peníze a jsou takový, když to řeknu, spořiví. Asi díky tomu, že oni jsou tak inteligentní, že ty Excelové tabulky nosí v hlavě, tak oni si dokáží spočítat třeba i to složené úročení a oni jako kdyby vidí ten efekt už do budoucna. Takže myslím si, že tíhle jsou takový jako fakt dobří v tomhle na rovinu. Když se bavíme o, nevím, jestli je vám známo dílo Roberta Kiyosakiho, předpokládám, že to asi zasáhlo všechny z nás, mluví o dobrém dluhu versus špatném dluhu. Je něco takového, co taky rozlišujete podobně, jakože dobrý dluh dokáže člověku vydělat peníze, špatný naopak je třeba z té kapsy bere. Je něco takového, co třeba konzultujete i s vašimi zákazníky? Nejčastěji samozřejmě řešíme dluh v rámci hypoték, pořízení vlastního bydlení, nebo popřípadě i v rámci pořízení nemovitostí na pronájem, což je také jako dobrý dluh. Určitě špatný dluh je nějaká vysoká splátka leasingu na auto nebo na nějaké vlastně spotřební věci. Takže v tomhle se to jako snažíme rozlišovat. A když to řeknu hodně všeobecně, tak dobrý dluh je vždy brán na to, pokud vám může vydělat nějaké prostředky nebo pokud je nižší než třeba inflace. Tak v tomhle případě můžeme mluvit o dobrém dluhu. Když už se bavíme o hypotékách a o investičních nemovitostech, tak co se týká úrokových sazeb, tak úrokové sazby šly vlastně v poslední době zase dolů a šly i hypotéky třeba dolů, anebo to jsou nějaké marže, které si banky nechávají pro sebe, že vlastně nereflektoval se ten pokles v těch produktech. Mm-hmm. Já se přiznám, že tohle jsem během, když to řeknu, nebo nazveme to karantény, hodně sledoval a oni jako na rovinu ty úrokové sazby nešly až tak dolů. Ono to na první oko vypadá, nebo na první pohled vypadá, že ano, že hodně v médiích a v článcích vychází, že hypotéky budou levné, protože ti novináři, kteří to píší, tak sledují, jak jde dolů úroková sazba České národní banky, ale to neznamená, že hnedka půjdou dolů sazby vlastně komerčních bank. Takže ano, úrokové sazby České národní banky šly dolů, ale banky samozřejmě reagovaly na to tím způsobem, že se obávají toho, co bude během krize a hlavně po krizi, kde se opravdu ukáží ty výsledky té ekonomiky, jak fungovala nebo spíše nefungovala, protože byla zavřená. A některé banky udělaly výjimky, že šly podstatně dolů, ale je to zase nějakou podmínkou zmíněno, nebo je tam nějaké to ale. Takže třeba banky, například Unicredit nebo Obrbank nabízejí i sazby po 2%, ale musíte mít 60%, řekněme 40% svých vlastních prostředků a banka vám půjčí 60% vlastně hodnoty nemovitosti, což není moc běžná věc a většina klientů řeší 80% hypotéky například. Takže není to úplně pravda, že ty sazby šly dolů. Když děláte hypotéky, tak existuje nějaká, nebo já jsem teďka slyšel v rozhovoru, jsem se s někým bavil, kdo dělá hypotéky, že banky najednou začaly nahlížet na nějaké skupiny lidí jako rizikové podle toho jejich povolání. Mm-hmm. O co tam vlastně jde tady v tomhle?
když někdo třeba pracuje v automotiv nebo v gastronomii, v pohostinství, v hotelu, tak může se stát třeba, že když bude žádat o hypotéku, tak mu bude odmítnuta? Může. Je to samozřejmě individuální podle metodiky konkrétních bank, ale pár bank, teďka si přesně nespomenu jaké, ale opravdu hodnotí, pokud někdo pracoval v gastru, v restauraci nebo v hotelu, tak tyto klienty jako rizikové. Je to z toho důvodu zase, že ty banky nepůjčují vlastní prostředky. Oni půjčují vlastně peníze, které si půjčili od České národní banky. Takže tím pádem oni potřebují mít jistotu, že i oni ty prostředky budou splácet a kryjí se právě oproti tomu rizikovému období, protože člověk může vnímat, že ty restaurace nějaké krachovaly nebo krachují, zavírají se. Když to řeknu úplně blbě, tak tady jsem nedávno na Facebooku viděl, že krachuje moje oblíbená restaurace v IBC, co byla uprostřed Brna, a přitom to byla pěkná navštěvovaná restaurace. Jo. Takže já si myslím, že tohle hodně jako prověří ten celkový trh a ty banky opravdu jsou v tomhle obezřetné a nechtějí udělat tu chybu, která se právě udála během té minulé hypoteční krize v Americe, že ty banky si nepohlídaly bonitu těch lidí nebo klientů, kterým ty peníze půjčovali. A je to taková, já si myslím, že je to dobrá věc oproti tomu, aby ta krize se neprodlužovala nebo nenabalila se na tuto krizi další krize třeba za 5 let. Protože pokud by ty banky vlastně tohle nedohlídaly, tak my sice můžeme uspokojit tady potřeby klientů nebo zákazníků, ale můžeme si vlastně nechtěně vytvořit další krizi, což by určitě nebylo dobrá věc. To určitě by nebyla. Měl jste zkušenosti s tím, že když někdo žádá o hypotéku a žádal o ten poplatek 25 tisíc korun vlastně jako OSVČ, odškodnění od státu, že mu bylo nějaké financování třeba zhoršené podmínky anebo úplně odmítnuto? Já se přiznám, že jsem s tím problém neměl, že my jsme během krize dořešovali hypotéky, které jsme započali ještě před krizí, takže naštěstí tam ten průměr byl hladký, ale od kolegů už jsem tyhle informace dostal, že nějaké banky řekli i hned, že ne, že neposkytnou tu hypotéku, takže bohužel někteří klienti se s tím mohou potkat a mohou se s tím potkat i ti, kteří si odložili vlastně splátky u hypoték. Takže některé banky k tomu individuálně přihlíží, že je to takzvaná stopka a uvidíme, jak dlouho to bude trvat, než znovu to budou či nebudou přehlížet. To je teďka otázkou. Banky jsou strašně konzervativní, co se týká půjčování peněz, to je jasné, je to jejich biznis. Takže vlastně jakýkoliv problém nebo respektive jakýkoliv náznak nedostatku vlastních financí na to reagují tímto způsobem, že třeba zakážou nebo nenabídnou vlastně to financování tomu žadateli, což je úplně pochopitelné. Vy zmiňujete taky ETF-ka. Zabýváte se taky investováním do těchto fondů? Ano. V poslední době si myslím, že ten trend k nám míří nebo postupně se rozjíždí investování právě do těchto indexových fondů. A je to takové věčné téma na nějakých konferencích vzdělávacích pro nás jako korporace, kde je takový trošku boj mezi aktivní správou vlastně podílových fondů a právě pasivní, což jsou ty ETF-ka. Ale jde to k nám právě z těch vyspělejších států, například z Ameriky, kde je už velký tlak vlastně na poplatkovou strukturu, a ty ETF-ka mají daleko nižší poplatkovou strukturu, tím pádem se tam těch peněz jako méně ztrácí na těch management fees a podobně. A samozřejmě klienti už jsou vzdělanější a dokážou si tady těchto věcí všimnout. Takže sice v tom Česku pořád je to tak trošku na začátku, ale už si myslím, že se to hodně dostává do podvědomí. Já jsem se díval na právě tyto fondy asi před rokem a půl u nás a našel jsem třeba přes FIO banku fond, který jsem koupil a zjistil jsem, že z 15 tisícové investice bylo investováno nějakých 14,5, možná ještě méně. A to především z důvodu celkem nevýhodné směny kurzu, protože to se dalo nakoupit jenom snad v amerických dolarech a ten kurz nebyl úplně dobrý.
a potom samozřejmě poplatky při tom vstupu do té investice. Je nějaký broker nebo nějaká banka, která je vám známá, že třeba je levnější nebo kde ty poplatky nejsou tak vysoké? Mm-hmm. Je pravda, že je to často spojováno, že ty ETF-ka mají vysoké poplatky, ale já bych zkusil to vědět trošku naopak, že právě pokud člověk jde přes konkrétní banky, tak ty banky si vždycky ty poplatky na tom vezmou. Že samozřejmě banka musí jít zase přes nějakého investičního správce, pokud ona sama není investiční správce nebo obchodníka s cennými papíry. Tím pádem je většina klientů běžným způsobem se nedostanete k těm nízkopoplatkovým ETF-kám. Takže buď musí jít přes nějaké investiční správce, jestli to je můžu říct konkrétně typu Ininvest nebo podobnými společnostmi, které tyto spolupráce mají navázané a kde ta poplatková struktura je opravdu daleko nižší. Díky tomu se tam nestratí tolik peněz na začátku, jako kdyby šel vlastně přes banku. Mm-hmm. A ještě taky druhá věc je, není ETF-ko jako ETF-ko. Takže v České republice začalo vznikat několik fondů od třeba velkých finančně poradenských skupin, aby mohli nabídnout klientům ETF-ka a přitom jsou to třeba nějaké smíšené fondy fondů ETF-kových a samozřejmě tam už se zase ty poplatky na sebe nabalují, nebo je tam vysoký poplatek vlastně za roční správu, takzvané management fee. Takže je potřeba kolikrát se kouknout do střev toho fondu, aby opravdu klient měl ten nízkonákladový produkt, který hledá. Mm-hmm. Michale, vy jste si otevřel svůj vlastní YouTube kanál před několika lety. A mě by zajímalo jako finanční poradce, finanční youtuber, jestli to nějakým způsobem změnilo to, jak fungujete jako poradce, ten YouTube kanál. Myslím si, že jako konkrétně to nezměnilo moje fungování, spíš naopak, jak to říct, no, spíš vlastně se snažím jako předávat ty zkušenosti právě na ten jako YouTube kanál a nějakým způsobem vzdělávat vlastně tu veřejnost nebo řekněme to moje okolí, na které to má dosah. Takže spíše to šlo jako tímhle způsobem, jako kdyby zevnitř ven bych to nazval. Vlastně dělání něco navíc a vypouštění těch zkušeností nebo informací vlastně takhle do světa. Takže jako moji konkrétní práci poradce to nezměnilo, jakým způsobem dělám. Myslíte si, že to změnilo třeba typ klientely, kteří k vám chodí a ten YouTube kanál, protože tam přece jenom to má obrovský dosah, ten YouTube, když člověk udělá video dobře a ještě když ho dělá pravidelně po nějakou dobu a může tam najít třeba zákazníky, kteří jsou úplně jiní než ti, kteří by vás našli přes klasický jiný nějaký kanál, který vlastně přes který nabízíte svoje služby, jako třeba LinkedIn, tak jestli se třeba nedíváte na to z tohohle hlediska, že se změnil ten váš typický zákazník díky tomu? Ten typický zákazník se asi nezměnil, nebo myslím si, že ten dosah tam ještě není tak velký, aby přitáhl jako jinačí, nebo jako úplně jinačí zákazníky, ale máte pravdu, že občas se ozvou někteří zákazníci, kteří o kterých jsem třeba nevěděl, nebo nějakým způsobem je neoslovoval, nebo nebyli ani ve spojení se žádným z mých klientů. Takže je pravda, že nějaký dopad jako v tomto směru to má, ale myslím si, že je to ještě jako pořád ten YouTube kanál jako v začátcích. Když se tvoří ten obsah už třeba 3 roky, tak si myslím, že teprve ten jako větší dopad teprve přijde, kdy se tam začnou vlastně hlásit jako jinačí typy klientů, až samozřejmě ten způsob natáčení taky má nějaký progres. Si vždycky děláme srandu tady s vaším hostem, kterého jste měl předtím s Michalem Doubkem, že ty první videa jsem tam natáčel jak pan Okamura, kdy jsem to měl přímo před obličejem, takže samozřejmě ten kanál má taky jako svůj vývoj, proto si myslím, že ti zajímaví třeba klienti se teprve jako začnou ozývat, ale máte pravdu, že nějakým způsobem se takhle jako udržuji v povědomí a třeba mi někdo doporučí nějaké své známé, které bych třeba předtím neoslovil, nebo oni by se sami nepřihlásili. Takže asi
já to sám tolik jako kdyby nevidím, ale spíše asi to byla jako otázka na to okolí, jak mě vnímá před točením toho YouTubeového kanálu a v rámci něj. Já konkrétně to asi nedokážu posoudit dostatečně. A jaké jsou další kroky tady v té propagaci ve vašem podnikání? Co chystáte dalšího? Třeba podcast nebo něco podobného, nebo vůbec nechcete jít tímhle směrem a budete se více soustředovat do hloubky svojí práce, kterou už děláte teďka? Určitě se snažím jít činnáním víc do hloubky, zkvalitňovat ten obsah. Na podcast si na rovinu netroufám, ani to asi není cesta, kterou bych chtěl jít. Minulý rok jsem udělal nějaké rozhovory s nějakými zajímavými lidmi, ať už oboru nebo mimo obor. Určitě tohle cestou bych chtěl jít i dál a měl jsem tam domluvené nějaké zajímavé hosty v rámci financí, ale i ta karanténa nám to trošku pokazila. Takže ty osobní setkání se přesunuly někam dál a zatím jsem teda nešel tou online formou, ale určitě díky vám tohle je taky jako dobrá zkušenost, tak proč to neskusit udělat nějaké rozhovory takhle z hosty na dálku. Ale já jsem takový konzervativní typ v tom, že mě víc vyhovuje, jako kdyby to osobní jednání, že z toho člověk cítí víc, jako kdyby ty emoce a tu atmosféru, takže možná nejsem až tak dobrý moderátor, tak díky tomu dokážu víc jako zareagovat třeba na tu situaci, když se bavíme osobně, než když to je na dálku. A já si myslím, že konzervativní přístup k investicím právě patří, takže to je úplně v pohodě. A ještě na závěr teda, já jsem říkal poslední otázku, ale většinou kecám a napadne mě během toho ještě jedna další. A teďka opravdu poslední. Když jsme se tady před malou chviličkou bavili o nějakém ideálním 6x násobku výdajů měsíčních, co by člověk měl mít naspořené, když přijde nějaká krize. Jak jste na tom vy osobně? Jak je na tom Michal Kuzněcov osobně, co se týká tady naspořené této částky? Máte třeba taky něco podobného, anebo ještě nejste tam, abyste naspořil 6x násobek? Mm-hmm. Tak na rovinu, já jako když přišla ta krize, tak jsem si nedokázal představit, že budu fungovat jako online nebo tímhle způsobem a řešil jsem jako ten nejhorší krizový scénář a dost jsme se o tom bavili právě i na asociaci, že bych dokázal jako přežít ten půl rok. To by jako nebyl problém, ale bylo by to spíš jako nějaké jako uskromnění a přežití toho půl roku, to by se zvládlo. Mm-hmm. Ale bylo to takové jako dost nepříjemné zjištění, že vlastně člověk, i když pracuje v těch financích a ví, že ty krize jako přichází a odchází, tak vlastně taky jako pohltili ty emoce a dostal nějakou obavu o budoucnost, protože už, když už má člověk rodinu, živí, když to řeknu, svoje dítě a podobně, tak jako ta zodpovědnost je daleko větší. Takže to bylo takové jako zajímavé, že i já na sobě jsem jako pociťoval ty emoce, když jsem jako rozumově věděl, že ne, je všechno v pořádku, no se to nějak vyřeší, tak prostě člověk začátku jako hledá ty cesty a potřebuje si propočítat, jestli by to vydržel, nebo co se stane, když klienti nebudou chtít jednat. Jo? A je bylo to jako zajímavé tohle pozorovat na sebe i na sobě takhle. Zabýváte se taky investováním nebo investováním třeba tradingem nebo takovou nějakou spekulací? Ne, na rovinu přiznávám, že jako spekulacím se zdaleka vyhýbám, ani ji nedoporučuji klientům. V minulosti jsem si nějaké menší spekulace vyzkoušel a jsem rád, že jsem si jenom vyzkoušel, že ty zkušenosti byly vesměs jako neutrální, že jsem na tom nevydělal ani neprodělal. Někde to byla nějaká cena, když to řeknu, za to projít si tímto. A akorát mě to utvrdilo, že určitě jako spekulace nejsou vhodné pro širokou klientelu. A teďka si vzpomínám, že vlastně pár klientů či kamarádů se mě zeptalo, kde třeba nakoupit ropu, jak ropa šla strašně dolů. A já říkám, nemyslím si, že je to dobrý nápad, protože sázíte jenom na jednu kartu a nemusí to vyjít. No samozřejmě
ta ropa šla ještě víc dolů, než čekali a nějaké peníze vlastně na tom prodělali. Jako přiznám se, že když ta ropa atakovala jako minusové ceny, tak už i ve mně se ozval takovej ten hlásek gamblerský, tak si něco koup a uvidíš. Ale myslím si, že by to určitě jako nebyla dobrá věc a tyhle trhy v rámci těchto krizí jsou strašně nepředvídatelné a člověk na tom může vydělat minimálně, ale spíš jako maximálně prodělat. Takže spekulacím se vyhýbám zdaleka. Zajímavé. A já se na to právě dívám podobně a to v tom smyslu, že i kdyby to člověku náhodou vyšlo s tou ropou, tak si myslím, že naopak by to byl velký průser, protože pak by si myslel, že mu tyhle věci začnou vycházet víc a víc. Takže při příštích příležitostech by do toho vrážel víc peněz, častěji, až pak najednou by dal nejvíc a přišel by třeba o polovinu nebo nedej bože o všechny svoje uspořené peníze na spořené, které má, a to by byl ten průser. Takže na jednu stranu, jako já si myslím, že je super, když člověk něco zkusí, nevíde mu to a řekne si pryč od toho, jako. A nebo prostě je to tak vůbec, jo. Popsal jste to úplně přesně, protože, jak se říká, štěstí začátečníka je ta nejhorší věc, co se může stát a člověk by chytil, jak to řeknu, takhle lidsky slinu a chtěl by v tom utopit další peníze s tou viděnou, že viděla a nedopadlo by to dobře. No. Dobře, Michal, díky za váš čas, díky za tento rozhovor, už se chýlíme úplně ke konci a děkujeme posluchačům, že nás poslouchali až teď úplně do samotného závěru a pokud víte o někom, komu tenhle rozhovor může v nějakém způsobu pomoct nebo by měl dotaz nebo na Michala nebo se chtěl stát jeho klientem, tak kde vás, Michale, klienti můžou najít nebo lidi, kdyby měli nějaký dotaz ohledně investování? Tak já díky mému jménu jsem docela lehce dohledatelný na Google, takže když tam napíšete moje jméno, tak vám vyskočí všechny kontakty na mě, ať už právě na YouTube nebo na stránkách kuznicovinvest.cz, takže tam najdete veškeré kontakty na mě a já děkuju moc za tenhle zajímavý rozhovor s skvělými otázkami a jsem rád, že jsem mohl být hostem tohoto pořadu. Super, díky Michale, mějte se. Loučíme. Taky, mějte se fajn.